Navléknout si pracovní rukavice, nazout pracovní boty, připravit igelitové pytle a vyrazit uklízet okolní přírodu ve městech a na vesnicích. Tak vypadal sobotní den pro tisíce dobrovolníků po celé republice. Zapojili se totiž do akce s názvem Uklidme Česko. Projekt vychází z úspěšného mezinárodního modelu, kdy se do uklidových prací ve více než 100 zemích zapojilo 9 milionů dobrovolníků. U nás se uklízelo asi na 900 místech. K účastníkům patřila také obec Tvrdonice. My jsme se tady pustili s dobrovolnými hasiči do této akce uklidové. Spolu ještě s rybáři teda uklízíme na třech místech konkrétně. Je to v lese a tady ty větrolamy, je jeden větrolam přímo u obce, druhý větrolam tady kousek ještě za obcí, je nás zhruba 20 až 30 lidí. Pneumatiky, kabely, ale také rozřezaný osobní automobil, to všechno našli hasiči ve větrolamu u Tvrdonic. Igelitové pytle s domácím odpadem pak byly naprostou samozřejmostí. První vozík naplnili za necelou hodinu. Podobně na tom byli také rybáři, kteří uklízeli v lese. Teď jsme u Moravy vlastně, u prvního ramene, u vagónu se to tady tomu říká. A tady se vyzbírává vlastně nepořádek. Vidíte sami, že je tady toho požehnaně, takže odvezlo se asi jeden celý vozík a jel se zavést a jel se znovu pro další. Rybářům i hasičům pomáhali také další dobrovolníci. Veškerý odpad sváželi na místní sběrný dvůr, kde za dopoledne naplnili jeden celý kontejner. Tvrdoničtí se letos zúčastnili akce poprvé. V dalších letech ale rozhodně počítají s tím, že se znovu zapojí a takto budou bojovat proti černým skládkám.